Tak jsme v lese, tady takhle teď jdu po cestě, tady byla krásný jídečko na té cestě 11, 12. A máme tady nějaký pouťový prstýnek, ale vypadá, že je hodně starý, protože to už tady musí být fakt hrozných let. Prostě obyčejný, malinkatej, jako pouťový prstýnek. I s kamínkem. Máme tady pokračování. Přešli jsme z lesa na pole, ale teď tu máme vinci s IDčkem 2324. Koukáme tady na to, ale netušíme, co to je. Velikosti Neuhilleru, ale ten to nebude, protože tadyhle je vidět, buď je tam trojka, anebo pětka v té horní části. Čekaj, takhle ruku na stranu. Tam něco tam je. A navíc ta šíře. No, myslel jsem původně, že to je krejcar, ale krejcar to taky asi nebude. Tak uvidíme, to se musí očistit a doma, protože je minus 1 stupeň a nedá se to vůbec čistit. Tak, další signál z velikostí IDčka skoro okolností 25. Tak tady máme hliníkovou minci 25 halířů a máme tu rok 1964 a nevypadá to ani tak špatně. Je krásný 2 stupně nad nulou. Jdeme se podívat tady, co jsme našli. Mám tady dvě věci vedle sebe, jednu teda držím v ruce, aby se to zbytečně nepletlo. Krásný signál 18-19. Už jsem to kopnul, že je to fakt tady zmrzlý. A je to takováhle nádherná kule. Úplně úžasná. Docela i velká. Tak to mám radost. Já si ji dám takhle na stranu. Dívám se na druhou věc. IDčko 18-19. Máme tady mincičku. Vypadá to na 10 heler. Tak, zezadu je tady Rakousko-Uhersko. Odlice, ale... No, 1900 něco. 1913. No asi jo, nebo 15, teď nevím, asi 15 spíš to vypadá. Tak z toho mám velkou radost. Aspoň dvě věci, to jsem si takhle odskočil vedle silnice na pole, ale už se stmívá, že musím končit. Tak přátelé a kamarádi, jsem zase opět na kukuřičným poli jako poslední dny, co jsme tady natáčeli. Tady vedle je ta zelená plocha. Nám to pole převorali, co jsme tamhle kousek vejš našli, ten úlomek stříbra. Teď tu mám hned první, respektive druhý nález, protože ten první už mám schovaný v kapse, asi to bude dvojheler, ale je to tak zmrzlý, že to nešlo vůbec poznat ani oddělit, tak to mám zatím v kapse, se to hřeje. Nejsou ještě zbytky sněhu a pomrazu, takže trošku to mrazivý je. Ta zem je zmrzlá, takže se to blbě kope, takže nejdřív to vykopu, tak se na to podívám, protože to bych tady asi zlomil rejč, nebo já nevím, musí se opatrně prostě. A tady máme s číslem 22. Ten to kopnul a trošku očistil. A je to hornický knoflík, takový už mám několik. Možná zajímavý na tom knoflíku je to, že v současné době na hornických uniformách, co ještě jsou, tak jsou ty kladívka v obráceně. Takže to, že jsou přehozený na druhou stranu. A jinak to má i ouško, což je výborný, a tady
je vždycky u těch knoflíků takový nápis výrobce. Takže knoflíček. A už nám leze sluníčko, máme tady další signál. Tady na mě vypadlo takovýhle krásný závaží. Jestli to je pěti dekonů. No, to očistíme až doma. Tím se čistit teď určitě nebudu. Tyhle závaží už mám asi tři. Docela častý nález na polích. Tak dneska jsme vyrazili do lesa. Je půlka prosince. Mám tu první nález v hloubce 5 cm. Takováhle patrona. Ale byla ostrá, takže má to tady ještě tu špičku, tu střelu. Je teda hodně dlouhá. Číslo tam není žádný vidět. No a my půjdeme takovou cestou bývalou, půjdeme až ke křížku, kde vstával křížek, tak se tam půjdeme jako kolem dokola, co tam najdeme za překvapení. S IDčkem 11, tady mám další věc, ale nevím, co to je, jestli to je nějaká ozdoba nebo k čemu to patřilo, jestli třeba na dveře nějaký kování, vůbec netuším. Nebo jestli to bylo někde na zavěšení něco, má to dírky, jestli to nebylo někde třeba přitlučený. Nevím, co to je, kam bych to zařadil. Tak tady jsme takhle začali, ušel jsem pár metrů, sebral jsem jednu plechovku od Red Bullu a teď tady mám tady, jdu takhle tou cestičkou, to je pravděpodobně původní cesta, původní úvoz, kudy lidi chodili. A on tady s 21 IDčkem, to jsou ty čísla na tom detektoru. Tady mám takovýhle kolečko ozubený. Čemu to sloužilo, nevím, ale už jsem takový kolečko v lese v minulosti našel. Tak jestli to patří do nějakého stroje, nebo to je součást nějakého jiného menšího stroje, nebo zemědělského, nebo lesnického stroje, nevím. Nevím, prostě takovýhle kolo, že muselo být něčí prostě součástí nějakého zařízení. Ale já to teď nevím, nejsem schopný to určit. Takže takovýhle kolečko. Takže stojím furt na stejném místě. Tady jsme měli ty kontovo zubený kolečko a nějaký metr nad tím. Další signál 21. Když se na to podíváme zblízka, tak je tam další to stejné kolečko. A to je prorostlý už skrz kořeny. Takže to, vidíte, se nejde ani vytáhnout, protože kořeny prorůstají od stromu skrz. Takže to zkusíme. Docela silný kořeny. Vidíte to tam, jak je to tam navěšený. Tak, takže to také utrhneme. Máme druhý kolečko. A stále nevím, co to spadlo. Stále nevím, k čemu to je. Takže máme druhý kolečko. Máme dvě kolečka. A vytáhnu to předchozí. Jste viděli, že mám opravdu dvě ty kolečka. Jedno je trošku větší, jedno je o něco menší. Ale k čemu to je, nevím. Jinak věci, samozřejmě na bordel. Tak mám takovou brašničku, bordel si dávám do toho. Tady mám když tak nůž, kartáčky na čištění a mám ještě někde. Tady mám vodičku na očištění předmětů. Tady zatím padlým stromem
jsme našli ty dvě kolečka ozubený. Jinak se nejdřív podíváme, jak to tady vede dál. Pojďte se na ty kopečky tady, ten úvoz. Tamhle vzadu taky. A tady to takhle pokračuje. A tadyhle jsem měl docela hezký signál. Čistá, to byla 15-16. Pojďme se, co to je. Já jsem to teda už očistil, protože to bylo celý zabahněný tady výlu. To nějaká takováhle koska. Nejsou tam čísla od jedničky do pětky, takže to asi nebude hrací koska. Ale nic by mě zajímalo, k čemu to sloužilo. Normální železná takováhle koska. Ale třeba tam něco ještě vyleze, až jí doma očistím, ale nevypadá to, že by na ní něco bylo. Tak jestli to je nějaký taky součást, nějaká stroje, nějakého závaží, odměrka, nic nevidím, že by tu měl být nějaký nápis. Nevím, vezmu si to, ještě to doma očistím, ale netuším, co to je, ale už jsem jednou takovouhle podobnou kosku našel. Ale nevím, k čemu to sloužilo. Tak s krásným IDčkem 14, samozřejmě to lítalo i do železa, do minus 4. Tak tu máme takovýhle poklad, víčko od piva Krušovice. Je taky historický, 1581. No, asi dřív fakt lidi hodně pili v těch lesích nebo všude, protože ty víčka, hlavně od alkoholu, takový ty zlatý víčka, od rumu a od nějakých fernetů a tohle, tak ty se válej úplně všude. Ale úplně všude. Takže jenom abyste viděli taky, co se najde v lese. Takže pořád do tím nějakým úvozem takhle, když se pojďme naspátek, jak je to tady členitý. Tady určitě tek potok, tam je vidět, že tam je prostě tadyhle, že tam je takhle strouha. Určitě, ale jinak podle map je tady stará cesta, která vedla tady tudy a tady kus dál by měl být křížek. Nebo bývalý křížek. A tadyhle takhle, říkám, jdu se podívat, tady také do toho trouhelníku. Tadyhle mám krásný IDčko, vyvalil jsem to. Tentokrát je to čistá 14. A když se na to podíváme zblízka, já jsem to rovnou viděl, takhle to vypadlo. Je to takovejhle malinkatej knoflíček. Už to vidíme všichni, malinkatej knoflíček. A je dobře, že má to očko. Ale co na tom knoflíčku je, to nevím, ale možná tam třeba něco bude, až to odkryju. Teď to čistit nebudu a navíc bude asi měděnej, protože je tam takovýhle nazelenalý, tak to bude nějaký prostě měděný knoflíček. Nevím, jestli bude vojenský, ale mohl by být, uvidíme. Něco se tam možná rýsuje, ale pokud tam něco bude, tak vám sem dám rovnou fotku, abyste viděli, co jsme našli. Já když na to takhle koukám, kudy vlastně jdu, a jdu dál a dál, jak mi to trošku normálně připomíná ta krajina tady. Jako kdyby tady byly nějaký v minulosti snad zákopy. Nějaká obranná linie nebo něco takovýhle. Protože tady jsou takový místa vlastně vykotlaný jenom, který nikam nevedou. Třeba to vymlela voda, ale spíš bych to typoval na ty zákopy. Určitě tady vidíte už z výšky tady tek potůček. Ale ten byl teda, nebo aspoň v minulosti hodně malej nějaký. Teď je vyschlej. Ale takhle se linul tím údolím. Takže jestli tu něco bylo, na důlní činnost to nevypadá. Tady v okolí nikde žádná šachta nebyla. Vyloženě. Nebo jsou tu šachty v okolí, ale strašně daleko. Tady žádný důl není, ale uvidím, až přijdu na to místo, kde má být ten křížek. To je ještě nějakých asi 200 metrů před náma, tady tím směrem. Mám tady IDčko 22, což
už byl docela vysoký signál. 5 cm pod povrchem a našel jsem tady tohle. Ale k čemu to sloužilo, nevím. Jestli se to nasazovalo tohle na nějakou hadici. Jestli tam tudy. Nebo to bylo nějaký něco. No třeba to patřilo k tanku. Nevím. Tadyhle nějaký nápis. Hele, tadyhle nějaký nápis, tak se ještě podíváme, co tam je. Tyva, to nepřečtu. DRP? ORP? Vždycky, než se to zabostří, tak to vypadá na D nebo O, ORP nebo DRP. Tak jestli někdo víte potom, k čemu to mohlo sloužit, tak mi dejte dolů pod video do komentáře vědět. Jestli to je nějaká značka nějakého výrobce, nebo k čemu to sloužilo, to je nějaká dírka. Tak to, no vypadá to, že to někam prostě patřilo asi zasunout. Takže tady ORP bych řekl nakonec. No, ještě to zkusím trošku vyčistit kartáčkem. Tak jsem to očistil, aby jsme to lépe viděli. Jo, to víš, že jen se rozmazej. Na to čekáme, ty vodu. A zavostří se trošku. Tepak, jak to člověk přiblíží, tak se to hned rozmaže. Tak co, je to O nebo D? A teď to vypadá jako D zase. Takže to vypadá na D, R, P. D, D, R, P. Takže DRP. Tady to má nějaký šroubeček. Já říkám, tohle mi trošku připadá jako na nějakou hadici nebo na něco takového mi to připadá. No, nevím. Takže bereme to, samozřejmě nenechávám všechny ty věci tady na místě zpátky zakopat, jo. To si beru sebou, hezky to jde do taštičky, do pytliku a pak se to když tak vyhodí, buď si to nechám, nebo se to vyhodí prostě do bordelu, do železa. Tak, teď jsem tady sebou hodil držku, tady jsem přeskakoval ten neviditelný potůček, tak jsem tam pěkně uklouzal jsem si na hubu hned. Mám špinavý kalhoty, ale to nevadí, já jsem vám chtěl říct úplně něco jiného. Ne, že jsem se vymajs v blátě. Takže jsem teďkon tady tudy sešel, tady vedla ta původní cestička. Tady takhle někam na druhou stranu. Tady je vidět ten potůček. Tady ty skály. A ta cesta šla tadyhle takhle přes na druhou stranu do toho kopečku. A tam někde byl původně ten křížek. Až tam dorazíme, tak se ještě ozvu. Nicméně tady mám IDčko 15. Už jsem to kopnul, bylo to 5 cm pod povrchem. Je to zase náboj. Je to zase náboj. Řekl bych z války. Je ostrej. Ale vypadá to do pistole. To vypadá do nějaký pistole. No, jestli to je 6,35. To ne, to je větší, 7,65. By to teoreticky mohlo být typu na nějakou ruskou výrobu, ale nevím, jenom bych kecal. To jen tak, že jsem to tak střelil od boku. No, tak moment, jestli to zase trošku odhalíme. Nic není vidět, pochopitelně. No. No, je to takhle. Prostě no. Takže tam je naproti tomu potůčku, tam jak je to trošku černý, tam jsem vlastně našel ten náboj. Tady jsem to přeskočil, tentokrát jsem nespadnul. Mám tady další náboj, tentokrát už třetí, protože před chvilkou jsem našel tadyhle.
úplně ten stejný náboj, ten už je vystřelený. Vypadá to na stejnou ráži, jako jsme tam našli celou tu, celý ten náboj. Ale zase se to nedaří zaostřit. Jestli to je nějaký ruský výroby, nevím, jestli to je třeba Tokarev nebo něco. On nám určitě někdo poradí. Spousta lidí se tím zaobejrá a pozná to, i kdyby to bylo zrezavělý celý. Ale tady jsou nějaký tečky. Možná kolem dokola, nevím. Nevím, ale uvidíme. Mám tu další náboj, už jsem ho kopnul, ale tentokrát jsem to očistil. Takže se můžeme podívat, jestli se nám to teda podaří zaostřit. V každém případě je tam číslo 52 a podle mě jsou tam ruský zkratky. A jinak těch nábojů jsem našel už víc. No to je jedno. Prostě je tam 52 a nějaký asi dvě nebo tři ruský podle mě písmena jsou tam. Tak, jdem se pojat k tomu křížku, který už je mimo tady to území. Který je tady kousek v lese nalevo. Ale možná jsem měl pravdu, že to budou okopy ještě z války. Určitě něco tady takového bylo, protože těch nábojů jsem tady našel fakt velké množství, jak už z kulometu, tak z osobní zbraní. Takže určitě se tady střílelo. Takže teoreticky si myslím, že by to mohly být nějaký i třeba uměle vytvořený prostě nějaký okopy. Tak něco jsem vylez na druhou stranu, protože dáme jsem původně přecházel, tam jsem se nevyškrábal kvůli jílu, tam to klouzalo, jsem musel jít kousek dál. Chci se vrátit na původní cestu, kde ten křížek je někde tady tímhletím směrem. Tak tady mám IDčko 15, myslel jsem, že to bude znova nějaký náboj, nějaká patrona. Ale je to tohleto. Nějaká zátka asi podle mě. Takže to... Typoval bych to taky, že to bude z války. Že to může být do nějakého válečného stroje. Takže něco takovýhleho. Nevím, jestli se to někam strkalo, nevím. Takže takováhle věcička. Teď se musím zasmát, tak jsem našel úplně novou tušku. Tady to musel podle mě dneska ztratit někdo, protože ta je úplně čistá. Techjob. Dobrá tuška. Berem. Dobrý nález. Tak, teď jsem se vyšpohal naproti, co jsem dole našel ty náboje. Tak jsem jele přišel z té druhé strany. Jsem našel nějaký slitek železa. A tady mám další velký signál, 22, 23. Už jsem to kopnul. A pojďte se, co na mě vypadlo. Normální flaštička. Ještě s alkoholem pravděpodobně vevnitř. A má to tady napsáno, hele, skotská whisky. A otázka zní, jak stará ta whisky je. Nevím, jestli tenhle ten výrobce ještě vyrábí nebo nevyrábí. A kdy vyráběl, v kterých letech tyhle ty flaštičky. Já vím, že se dřív teda dali koupit, ale nevím, jestli zrovna v tomhle tvaru tý láhve. Si myslím, že byly menší teda. Myslíte, že to je třeba taky z války? Nebo to je mladší? Sám nevím. Prostě je tam v obsah. Koukám, jestli tam není ještě nějaký nápis třeba na tom skle. Tady ze spoda.
Tam něco je, ale nevím, vidím tam nějaký Ačko, ještě tam jsou nějaký číslice, ale to teď nedám dohromady. Prostě je tam A. Tak, kdyby někdo věděl, jak to může být starý, tak mi taky zase napište pod video. A ten nápis je Devrers, jestli to čtu dobře. Asi jo. Teď jsem se musel trošku zastavit. Musíme přepnout na houby zase. Vidíte to tam v tom vykotlaném pařezu toho stromu. Už z dálky tam na mě svítí houbičky. Jdem se na ní podívat. Jestli se teda nedám na hubu. Podívejte se na tu parádu. Jsou krásný opravdu. Úplně úžasný. Parádní houbičky, úplně čerstvý, krásně v teploučku. Teploučku si tady rostou. Naprosto čerstvý. Paráda. Tak tady přesně na tom místě stál kdysi nějaký křížek. To znamená poutní nějaký prostě místo, kde tady byla cesta a byl tady prostě nějaký křížek, asi kde lidi odpočívali, seděli třeba. Tak je to tady v těch místech. Takže jestli to bylo tady, jak je to zelený, nebo tady, jak je ten vyvrácený strom, nevím. Prostě tady na tom prostoru, co stojím, tak tady někde na tomhle místě byl křížek. Jsem přešel takhle naproti. Tady někde v těchto místech byl ten křížek. To je taky takový pěkný růžek, co stojím. Je tady hezky vidět, tak jsem jakoby do krajiny. A tady velmi slabý signál. 12. Je tady takovýhle knoflíček. Starý. Ještě má poutko, ale možná nějakýho lesníka. Tenkrát. No, zajímalo by mě, jak to tady vypadalo v době, kdy ten křížek tam tady byl. Nějakým třeba, nevím, 18. 17. století. Takže zajímalo by mě to, jak to vypadalo v minulosti. Mám tu další signál. Tady jsem našel ten knoflíček. Tady hned o kousek dál mám další 8-9 signál. Tady na mě vypadá to taky na knoflík a dokonce bych řekl, že to bude malý štítový knoflík, protože tam má tu bulku, někdo tomu říká prso, a ten bude potřeba pořádně očistit a pak se na něj teda ještě podíváme. Říkám, když tam něco bude, tak vám zase ukážu fotku, ale takový mi připadá docela rezavej, no. Tak. Teď si dáme takovou suvku. Trošku. Tak to oddálím. Tak dáme si takovou suvku. Pro ty, kdo vědí, co to znamená, tak se dívejte. Jestli tam náhodou na vyvráceném stromu nenajdeme nějakou minci. Já se takhle podívám ze všech stran. Podíváme se, jestli tady není nějaká schovaná. Ale je to divný, že tady není minimálně aspoň jeden stříbrňák. Jo, to byly takový dva pánové.
ty tam takhle našli ty tři stříbrňáky. No, našli. Oni je tam nejdřív vložili, pak natočili video, že je tam našli. Ale to je předtím koupili na aukru. Tak. Tak to byla taková suvka, jmenuje se to gnomování, to je takový nový pojem hledačský. Takže většina z vás se starších hledačů ví, co to znamená. Takže co jsme dneska našli? Vlastně za čistý 4 hodiny hledání v lese a malý kousek na poli. Takže se na to podíváme. Tohle je ta kostička, že jo, to bude ten štítový knoflík. Tohle nevím, co to je. To jsem našel, to jsem ani nenatáčel, vůbec netuším, co to je. Jestli to je nějaká příklopka, nebo co to je, já se na to musím podívat. Tohle to je ten pětihalíř 1923. A tadyhle máme, co jsme našli v lese. Samý bordel, tady jsou brokovky, dráty, nějaký plíšky prostě. Tohle to, co nevím, co je. Tyhle kolečka taky nevím. Tady jsou ty náboje. Ten jsme si tenhle ten očistili, tam je ta 52, nevím, co to je. Ale rozhodně tyhle jsou do pistole a tohle určitě do samopalu. Tam je to taky nevím, co je, a nějaký víčka. Tam je nějaký zmačkaný kousky prostě bordelu. Nevím, co to tam dělá v lese. Prostě se to tam našlo. No, takže bordel se vyhodí, něco očistím a pokusím se zjistit, co to je. Takže zase u další hledačky se uvidíme. Zatím na shledanou.